Slavnostní otevření spojené s požehnáním má za sebou již v loňském roce dokončené druhé křídlo domova pokojného stáří v Ostrově. Výstavba další části stacionáře sebou přinesla 18 nových lůžek pro seniory. Slavnostního otevření, které se zpozdilo kvůli schválení žádosti o dotaci, se zúčastnila celá řada hostů od zástupců města přes zástupce kraje, ale i římskokatolické církve a dalších. Úvodního slova se ujal a všechny přítomné přivítal ředitel oblastní charity Tomáš Fexa. Chtěl bych vás tady všechny přivítat. Je to pro nás obrovská radost, protože jsme opravdu usilovně celé ty roky jednali, hledali cesty a společně s městem Ostrov se to nakonec podařilo. Po krátkých proslovech požehnal pokojům o společným prostorám biskup František Radkovský a pozvaní hosté si nově vystavěné prostory mohli projít a prohlédnout.